Takže čau lidi, zdravím vás u mého asi čtvrtého nebo nevím kolikátého dílu ze Shakea. Už jsem vám tady ukazoval mé postavy, mám tady ten Epic. Tady jsem už dodělal hospodu, má tady WC. A jsem tady máčknul. Budu spachovat. Budu natáčet na spachování. Dáme si to nějaký podzemí. Já ho nedám. Je úplně u mě normální. Ne! Mě normálně může totálně... rád. No. A utučíme třeba, vybereme si tu někoho, by to bylo trošku lepší. Tady ta jedna S7. Třeba zautočíme na tady to. No, takhle. No, dali jsme 106, album. Tady to z téhle postavy je všechno, na S15, to je moje pěkná postava. Tady jsem si nechal podzemí. No, ale tady nedávám vůbec, jako, nevím si to, vidíte. Dal jsem si dobře, a teď vůbec nemám. Ale mám asi hospodu ještě, jak asi to dělám. Je to byl takový kratší let's play, moc tady nemám čas. No mám čas, ale tady mám houbičku. Jsem dostal. Na co to mám protočit? Nevím. Tak třeba do zbraňčky, mám elíky. Mám elíky. Jo, potřebuji novou zbraň. Tyhle, to bylo, tak aspoň štěstí. Podíváme se tu. Není to nic. Dáme si arénku. Po těch 18 kouzelníkovi. Je totálně vyhraný. Tady si nám dáme hospodku. No a to bylo asi z toho všechno. Nevím, co mám jako říkat. No vám něco řeknu. Tady je nejlepší tady ten a ten mě chce taky ten by mě chtěl do cechu. Ale nevím proč. No, vám ho zveřejním. Ještě vám zveřejním cech na 7. Můžete mi napsat, jsem troll. A to je jeden můj kámoš ze školy. Tady to je jakoby tady to je cech naší školy celý. Že jo? Tady to je jeden kluk. Je s náma, jsme v 6. A ten se totálně bojí chatu. I prvňák, který chodil do první třídy, tak se nebojí. No, takže... tak tady tu asi pro tady to video... Album? Jo. Pro tady to video by to mohlo být asi všechno, takže nevím, co říkat vůbec. Album. No, vidíte, můj kanál je Petr Půbal, bude to v popisku videa, ještě to sem napíšu. No, to jsem takhle. Ne. Očky, takhle. Album. Víš, co to je? Můj kanál. Ne, co to dělá? Kanál. Petr Půbal. No, tady je můj kanál. Prosím, dejte tam lajky. No. Takže já si asi po tato video budu to. Jo, ještě něco potřebuju. To jsem vám neřekl. Od 60. levelu je tady knížka. Nenápadná knížka v černého obchodu. Je když se podíváte tady na tu knihovnu, tak vám se tam vysvětší knížka.
A tam můžete házet opasek, tam vám říká opasek třeba, nevím, zbroj. Kde? Ty Když se, myslíš to album, ne? ne, když se podíváš do čera vchodu, No. tak se podíváš na tu knihovnu a tam se ti vystrčí knihovna. Ale to musíš mít asi 60 nebo kolikátku. Vyle takový koule. Já mám 61 a nic tu nevidím. No tak já to zkusím pak. No tak pro tady to video by to mělo být asi všechno. Tak čau.